lidé doma v krbu přitápí dřevem, spotřebují za sezónu něco kolem 5 prostorových metrů polen. Pokud ale vytápí dřevem celý dům, můžou spotřebovat i víc než 30 prostorových metrů. To jsou dva tyto kontejnery. Většina lidí si v poslední době dřevo objednává až domů a rovnou štípané. Je ale potřeba ohlídat si jeho kvalitu. V případě, že si objedná kontejner, tak ten kontejner před složením přeměřit na prostorové metry. V případě palety, tak se to taky nechá jednoduše přeměřit a dát si pozor na to množství a potažmo na kvalitu. Součástí dřeva by nemělo být příliš velké množství kůry. Dřevo se prodává nevysušené. Je tedy dobré ho nechat doma ještě vyschnout. Je možné si speciálně objednat vysušené palivové dřevo, ale to už je speciálním příplatkem a ten rozdíl je poměrně zásadní. Standardně se dřevo krátí na loučky dlouhé 30 až 33 cm. Je ale možné si objednat i kratší nebo delší. Palivové dřevo se dělí do 4 kategorií. Jehličnaté mix, listnaté mix a listnaté tvrdé, dub a buk. Cena se v posledních 2 letech drží, byť ta situace teďka je na trhu lepší, toho dřeva je více, než bylo v minulosti. Ta cena je závislá na tom, jestli je to jehličnaté, anebo je to listnaté. Ta cena je v rozmezí 800 až 1200 korun za prostorový metr. K částce je pak zapotřebí připočítat ještě cenu za dopravu. Taťána Krchobová, televize ZAK Drahkov.